Tak dnešní prvomájová, úžasná, romantická záležitost, kterou jsme jako Radio City pro vás připravili, je u konce. No a tady u nás už jsou naši dnešní výherci, tedy ti, kteří sice nevyhráli na Radio City, ale vůbec to nevadí, protože si koupili svůj voucher přes Allegri, firmu na zážitky, a dneska získali ještě zážitek navíc, a tím je právě noc tady na Žižkovské věži. Se chtěl zeptat, jaký to je pocit vlastně jet na večeři do Prahy, počítat s tím, že se třeba nějak kolem té půlnoci dostanu zpátky do Plzně, protože dálnice už bude volná, a najednou zjistíte, že můžete přijet vlastně až zítra. Stalo se vám to někdy někde takhle? Ne, ještě nikdy se nám to nestalo, každopádně na večeři jsme si pořád říkali, my to prostě vyhrajeme, pojedeme domů až ráno.